Jaký byl závěr maratonské etapy ten druhý den? No, pro nás neslavný, protože jsme ujeli jenom 15 km. Strašně se prášilo, dojeli jsme pomalý auto, který nereagovalo vůbec na signály Sentinelem a zareagovalo asi na snad 6. 7. a zareagoval tím, že na úzký pistě zastavil přímo uprostřed. Nedalo se mu vyhnout, nedalo se v žádném případě zabránit srážce, takže jsme ho zezadu torpédovali a poškodili jsme si předek auta natolik, že jsme tam strávili více jak 12 hodin opravou. Nakonec se to podařilo spravit a kolem 22. hodiny večer jsme vyjeli, ale bohužel ta trať byla tak náročná, že po tmě jsme nebyli schopni absolvovat v čase, který nám určil pořadatel, to znamená do 8 do rána. Opravdu jsme se snažili a za žádnou cenu jsme to nechtěli vzdát, ale to bylo prostě o život a stejně bychom to nestihli. Máme před sebou cestu do dalšího bivaku, auto se musí dostat dolů do přístavu a já se těším do práce. No, mě hrozně mrzí to, že jsme přežili ty nejtěžší etapy v dunách. Když jsme se dostali na Šotolinu a na povrchy, které nám seděli, tak jsme byli schopni zajíždět, myslím si, celkem slušný časy. O pár dní jsme vedli soutěž nováčku, kterou nedokážu si představit, co by se muselo stát, aby jsme ji pustili z ruky a přijde takováhle věc, kterou prostě nejsme schopni ovlivnit, takže ve mně samozřejmě je spousta zklamání, ale nenadělám nic. Tak Martin je obrovský profesionál, už jsem to říkal několikrát a hrozně mi pomáhal, po celou soutěž táhl mě dopředu, takže ta spolupráce si myslím byla výborná. Auto fungovalo, řešili jsme nějaké technické potíže, ale to při takhle náročné soutěži musí řešit asi všichni. Nemůžu říct prostě ani popel, jediný co, tak mrzí mě ten konec.